Ahoj, vítám vás u videa a dnešní video bude vlog 3. No, jak můžete vidět, u Pioníra se hodně změnilo od té doby. Tak začneme postupně. Natřel jsem kola stříbřenkou, teď už to vypadá k světu, tak asi ty plechy nebudu stříkat. A přidal si tam stojánek se stojánkem. Teda kříž, protože tam ten původní kříž byl špatný. A takhle i zadní kolo jsem natřel. A tady se to udělalo a budu teda z toho dělat 21, protože ty plechy, to je široký a vadí mi to jako v kulně a takhle. A když to je takhle, tak to líp brzdí, má to lepší sklon a líp se to nakopává. Předtím, když tam šly plechy, tak ta nakopávačka šla sem a když tam bude bez plechu, tak to půjde sem. Tak se sem, jak jsou ty výstupky, se tam dá takhle kousek hadice, aby to byla jako stupačka a zároveň s tím novým křížem se udělal úchyt na výfuk, takže to drží dva šroubky výfuk a je to lepší. No, takhle to mám rozebraný. Z toho hodně jsem toho sundal a budu kupovat bříška, abych si to mohl udělat. A takhle vidíte, jak to mám, ten blatník udělaný a ukážu vám ty plechy, jaké mám. Tak, tady mám ty plechy. Jeden z plechů jsem musel srovnat, protože se trošku ohejbl. A to samý u tohohle, u těch revma plechů. Teď už je to lepší, jak vidíte. Už to je hezčí. No, ale začalo mi to takhle praskat, tak se to nechá svařit. A zjistil jsem, že to má takový, že to má vlastně ulomený takový packy, který to drží, takže teď se to takhle velice naklání. To samé bylo tady, jak vidíte, zaostří, tady to bylo. No a ještě se mi stal takový incident, vidíte, ta rafička se ulomila a je tady. Mojí vinou to nebylo způsobeno, protože jak šlo to lanko do zadního pneu, tak se to protáčelo a kmitalo to takhle, když jsem jel třeba 20 rychlostí nebo 30 a takhle to naráželo sem přes 80 na takový čipík, takhle ho vidíte. A takhle to tam kmitalo a do toho bušilo a pak se to takhle ulomilo. No, tak se to lanko vyndalo a pak byla závada, že to nechtělo chytat a po nějaký době, jako dlouhý době, to šlo. A pak jsem to zjistil, koukal jsem na trysku, svíčku, všechno možný a pak jsem zjistil, že ten filtr byl vystrčený, tak jsem ho tam co nejvíc takhle nadal. No a ty hadičky, to jsem zjistil, že tomu ani vůbec nevadí. A tohle asi už bude všechno. No a ještě vám řeknu, že nevím proč, ale mně se tato záďka pořád takhle vykla, když jsem to takhle utáhl, zaostři. No, tam je prostě jeden šroubek. A jinak už mi takhle hází zpátky brzda. Nevím, jak se mi to podařilo, ale pořád to nechtělo se vracet. Tak teď už to krásně je. A to bude asi, no to už je vše. A já se s váma loučím a budu rád, když napíšete do komentů, že jste rádi, že budu to mít na 21, protože to bude líp ohebnější. A já se s váma loučím a zdar!